Ahoj medvědi a medvědi tady Větřík a já vás vítám u čtvrtého dílu na naši nejoblíbenější, nejhezčí a nejkrásnější hru Fallout 1. Je to retro série a dneska se vydáme na záchranu misi, koho budeme zachraňovat, to se dozvíme následovně. Jinak děkuji všem, co jste mi napsali pod minulým videem. Jako, ano, už budu hodnější na mýho Iliana, nebo já mu budu říkat prostě Lan. Prostě jako Lanka, jako net, tak mu budu říkat prostě internete a je to. Takže jo, tak na něj budu maličko hodnější, vím, že tam jsou horší postavičky nebo horší společníci, co dokážou udělat nesmyslné věci. Teď si vzpomenu, to je jeden z těch, co má rtačák, tak ten umí dělat pěknou paseku, to si pamatuju do teďka. Nejen v nepřátelských řadách, ale i do vašich zad. Tak jdem na to. Já jsem odcestoval, aby jsme měli aktivovaný ten úkol Standy, nebo Tandy. Já se z těch anglických jmen jednou poseru normálně. A my bychom si mohli pro ten úkol zajít spíš tomu ukecanému típkovi dolů, když on to dává nahoře i ten přístup, už nevím, jak se jmenuje. Dobrý den, dobrý den. Mám pocit, že by to měli dávat oba dva. Greetings. What may I help you with this fine day? Tak on to neumí. A já myslím, že to umíš. Nic opravdu, nic. Už jsem na odchodu. Goodbye. Jinak se omlouvám za opět slow motion. Prostě to už jako mi zůstane přes OBSko to nejde nahrávat. Tam to dělá absolutní nesmysly. OBSko to vůbec jako mi nenajde. Jo, tuhletu hru, takže jednu mi našlo a pak už vůbec. Aha. Dobře no, tak jsem si trefně myslel, že to mám aktivovaný. A že jako co ta potvora, když mi to aktivuje ten úkol, ono nic, takže si odběhneme. No, tak třeba sem. Ale šup. To má výborně. No! Tak. Oharma, buď pochválen. A nemá tam jen bůh, ale to jedno. Mou dívku, Tandy. Byli nájezdníci. Kde najdu? Dobrá, dostanu ji hnedka zpátky, jak ceníš. Aha, ne. Dobrá, dostanu ji zpátky. Jdeme si pro tu Tandy. Jinak docela zajímavost je, že Tandy si můžeme nechat jako společnici společně s Lankou. Takže můžeme mít dva. A co jsem tak jako četl, a protože v minulém komentáři nebo v těch dalších nebo někde jinde, tak ona vesměs je k ničemu, ale funguje jako výborný nosič. Což se bude hodit. Tak, a nájezdníci. Muhehe. Wow, obrázek vypadá hezký na tu dobu. Tak. A jsou nájezdníci. A my máme dvě... Ne, jsou tady čtyři? Tři? Minimálně vím o dvou možnostech, o třech. Ukecat ho, toho zlýho loupežníka, banditu, aby nám ji vydal. Postřílet je. A třetí je přes stealth. Já mám pocit, nebo chci zkusit jednu věc, že bych ho chtěl ukecat, takže se tady sejfnu, abych nebyl za kokota. Tak. A zachránit jí. A pak bych je chtěl postřílet. Že za oboje by mělo být zkušenosti, jak za postřílení, tak za záchranu. Ale on útočit nebude. A co, nějaký? Je, slow motion, ne. A, drsňák, huh. Tak. Jestli chceš, tak jako dám jí pryč tu zbraně, jestli chceš. Já to udělám takhle. OK. Budu neozbrojen. Tyhle, slow motion zase. Já s toho mám zase Matrix, tyhle. A docela zajímavý je, že v tu chvíli, když to jde na, také na slow motion, tak mám 60 FPS, jak jo, při nahrávání. Jinak mám 200 až 400, tak. Tak. Ne? Tady je! Vidíš Tandy? Tak, jdeme na něj. Vidíš, že jsou Karla. Garla, lídra nájezdníku. Tak jo. Za opuštění Tandy, ano. nějaký důvod ti věřím. Mám si tu dívku, ale nevrátej si do... Nebo poznáš náš hněv. takže mě se ho podařilo ukecat. jako je škoda, jako v trojce je třeba hezký, že tam člověk má i
u těch důležitých postav, což tady to bych třeba považoval za důležitou postavu. A mě mrzí, že tady zase není ten jeho ksicht, který by dělal takový to, se tě bojím. Ty vole, přitom já jsem takový obyčejný cápek, úplně. Tak jo, tak si pro ní jdeme. Jo, ona už je sama. Já jsem ti zavázaná, a rychle pryč. Tak mizíme a pak je postřílíme. Je blbý, že nemám žádný granát, já jsem ten granát vlastně, já jsem ty granáty vyhlas na ty rad škorpiony, že jo. Tak pojďte vy tupci. Dobře, Lanka běží a Tendy, jo, Tendy běží. Tak. Tak jo, to bylo takový docela dost rychlý, jsem čekal, že to bude větší ukecávání, že tam budu muset ještě volit různý možnosti. A teď uděláme save. Dáme uložit. Ano, no já se nemůžu vždycky trefit, jak mám slow motion, tak pokaždé to zamrzne, trošičku ta hra mi nedovolí se trefit. Tak a teďka jsme to mohli začít čistit. Takže, určitě tohle. Já jsem dostal kopio. Minimální síla 4, váha 4, určitě bude dávat větší damage. Ne. Než dává... Tak, slow motion, ano. Koho já se budu se... Počkejte, nemám nějaký granáše? Granáše? Nemám granáše, mám akorát... Že bych mu zarazil do prdele světlici a zapálil jí. No by se mu akorát líbilo, žádný takový, to si nechám na jindy. Jinak si já jsem pár světlic prodal, koupil jsem si místo toho steampacky od doktora, myslím si, že to je užitečnější, tady někdo je. Postel, já přemýšlím. A drsták, uhni blbečku. Že se do té místnosti nechce jako přímo vlítnout, tady taky někdo je. Jako bude... Tyva, tady jich je! Dořitě! Tady taky, no tak to bude hustý, ale... A co tady vzadu? Já si pamatuju z dvojky, že tam taky jsme budeme, nebo ve dvojce taky se osvobozuje, mám pocit, nebo to bylo v taktikoj. Hele, hajzlik. Záchod je nefunkční, o jaké překvapení. A tam pamatuju, že to bylo dost drsňácký, tyhle. No, záchod je nefunkční. No ne, tak na mě vlítneme, já se s nima nebudu. Tady je hlídač. Tady je nejhorší, že oni oba mají bouchačky, to má určitě automat. A nejhorší je... jsem to... Do prkvanči, jsem to podělal teďka, já to ještě tak nahraju. No zkusíme to. Promiň Tandy, já jsem nechtěl. Tyhle, ta dostala nálož, jestli mi chcípne, tak budu strašně nešťastný. Tak, nabít. A kolo. Výborně, nedalo jim to. Tak, já doufám, že ten můj inteligent někoho zabije. A teďka se pomstím, ale kdyby to procela oba, vlastně to průstřelní není, ale to nevadí. Kdo bude větší hrozba? Myslím, že bude větší hrozba on. Ale dostanou to oba, což mě těší. Tři body, no a teď mě to bude bolet, dámy a pánové. Přehození taky něco stojí, co? Jej, to bude bolet. No tam jde do hajzu, což je dobrý. Osm hápeček. Dostal jí, zase jí dostal. Osm. To je čupka mě dala. Já ho potřebuji zabít, tyhle. Co jít sem? Zase jsem trefil jí. Já jsem vocasník, tyhle. No nic, já zkusím takhle odběhnout, třeba mě netrefí. Vedle. Ne, za 12. Za boha jizla. No nic, tak větřík musí udělat to, co nechtěl. Musí se hýnout, že má 25 životů, což není vůbec hezký. Užíná na sebe. Pojď. 38 hápeček. Hajzl jeden. Zas. Já nesmím být prostý, já se musím přečít.
Já se nevystřelím, prostě já potřebuji jenom vypálit. Zkusím ho sundat dávkou teďka. Tak. Ty vole, on to přežil, kolik ten hejzl má. No, ještě mám na jednu dávku, zkusím. Jo, on bere čápa, pozor. No to není dobrý. Tak doufám, že ho Lanka zabije. Hele, čupka. No, no jo, nabít, aha. Třeba ne. Se s tím nebudu srát, dávka. Jak čupka vystříkla, ne? Viděli jste to? Já nemám dostatek bodů. Tak jo, tak mu jdem pomoct. No tak... Tyva, to je vocas! A to mě... Já se nebudu stresovat, už to, abych se stresoval, já si dám... Já si prostě dám dávku, budu spokojený. Mám slow motion. Tak jo, už se to odlaklo dobře, OK. Tak. Dobře, teď to bylo taky zajímavé, viděli se ty HPčka tam dole. On ho zabil! Teď doufám, že to přežije, ty jo, musím rychle na pomoc. Ty vole, tak to bude ale drsný. Už běžím, Lané, už běžím, ještě kolo. Hej, užij si to. Tam jdou ty čupky. Ne, ne, bude sex, nebude. No. Ty, já mám ty lagy. No tak ta čupka se mě postavila do dveří. No to si děláte prdel. No každopádně. Já nemám. Já jsem si ještě pobozil ten bot. Já jsem takový vocásek. No to chutí zabít, tvoje. Vypadá nezraněná, nevidíš nic zajímavého. Já mu nepomůžu prostě. No teď chcípne, no jasně. Bo. To je v prdeli, ty vole, to... No. Tak jo, tak to bude asi loat, tohleto. Protože přece nemůžu přijít o společníka, že jo? Resnout už nepůjde. No. Kretenismus, fakt, ty vole. Úplně... A kam pak se dal tu zbraň? Ale no tak. To je to, co mě nejvíc štve na těch bojovních, nebo svých vašich kolezích, že takhle úplně jednoduše umírají, což je úplně špatný, ty vole. Prostě naběhne mezi milion sráčů, nechá se zabít, ty vole. Co schovám tady? Tak já chci ale boj. Tak, to jsem chtěl. Teď ho zkusím napálit, co to půjde. ...43 bodů dostal. OK. Doufám, že ho Lan dorazí. Co by byla prda, kdyby ho zabila. Jo, pozitivní. No, debil jsem si nabít. Dobře, vedle. A teď ho dorazím. Au, chudá holka, doufám, že ji nezabijou. Já jsem dal jenom střelu! Já jsem asi idiot! Ježíše Maria Josefe! Vlastně teď mi to nedá, že jo, protože jsem debil z debilova, vole. No jako mohl jsem ho zabít, že jo, mohl jsem ho prostě ustřelit koule, ne, já kreten vystřelím jednu střelu a teď tady po mně všichni půjdou. No tak aspoň, že ho zabila. Dobře. Dobře. Tak musím zabít toho, ty co mají pistole, ale jinak je to špatný. Tak.
Mě, ty mě jako moc neserou tamhle, ty se zablokovali. Dělej, já chci už hrát, tak. Teď 2-3 kudávku, prosím tě. Nic, postavím se sem, abych to schytil místo ní. Tak, ona si dá steampack, výborně šikovná. Konečně jdu dobře. Jo, dobře, oni... To mě zajímalo, co to má za bouchačku, to má nějakou... to má nějakýho deserta. Jo, dobře, zablokovala, dobře, dobře, holka. Hele, 95. Já jsem zlej, tentokrát mi to podařilo. Tak, já si nabiju. A mohli bysme jít sem třeba, tak. Ohoho, no teď na nás půjdou. A to nevadí, je tam ještě jeden ze střelnou pistolí, venku jsou nějaký, to nebude problém. Tentokrát já budu střílet v obyčejnou, budu tam mířit. Tak, kam pak ti to napálím? Hrudník je pěkný, zkusíme hlavičku. Nevyšlo. No. Zase, ty počkej, až to maličko odladne. Já se omlouvám, ho, vybliž to odlaglo. Ne, jsem chtěl nabít. Jsem chtěl nabít. Aha! Asi došli náboje. Nevadí, tak se postavím sem, ještě tak nějakou tu dostanu. No to je kráva, ona mu vezem. No dobrý. Má taky kudlu, tak je to dobrý. Teď jich pár schytám. Musím ho dorazit. OK. Dobrý. Měl by hebnout. Jo, na jedných byl zabit. No nic, no tak. Tak já se postavím sem. Šikovnej. Tak tady po mně, to je OK, to se nebojím. O, ten má pistol, to je blbý. No ty vole, dobře mu dal. Tak holka. Se potřebuji rychle zbavit. To by bylo. Nějaký náboje by to chtělo. No, Desert Eagle. OK, beru všecko. A se omlouvám za menší lagy. Nějaká kudla. Beru všecko, jasně. No! Tyve, škoda, mohl být po něm, tyve, škoda! Ten má boukačku, to bude problém, maličko. Tak. Ještě mám dávku, tak vyřeším tohle. Ty on to přežil! No tak ty lolec. Já nevím, bych si dostal do inventáře, do zítě. Kurník šopa, vole. Tak mám tady. Steampack. Blíže nevím, kolik má. Dobře ho zabil mocným kopem. Já to přežiju nějakým způsobem. Vedle buzerante, výborně. Ty vole. No. To trefí mi. Ty vole, to asi přežil. Tak to mě poser zádu. Dva body bych měl potřebovat, ano. Jak nám, že to tak budu? Kam jde kreten? Retardovaný. No on požil steampack. Tak to jsme si nedomluvili. Víte, mám ještě náboje, ty vole, tak... Vše, nabít, šup! Tak, munice, 20...
A teď zažiješ Mordor, ty hajzle jeden. Zab ho! Ty vole! Ten vezme, doufám, čápa, že to stihne. Tak. A to přežiju. Vem čápa. Vedle. Lagi vedle. On tam je další, jenom jestli mi ho zabiju, tak se naseru, ty vole. Ten vystřík, výborně. Kam ta kráva jde? No ne, ber roha, dělej. Jo, bere, ty vole, má pistoli, to je špatný. Hej, kreten, mě chyběly ty jak to mě chyběly body, když jsem ho měl? Tři lagama vpřed. Vedle naštěstí. Jsem ven. No co ti stojí v cestě, mi řekni co, jako. A, že po mně to je pohoda. Ty pičo, ten mi naložil. No, chtěl by to dávku mu dát. Akorát bude to mít nějaký efekt. 93, potřebuji 6, 2, 4, 6, můžu ještě. Tak, o jeden. A teď doufám, že mě neskolí, ty vole. No tá, zase není, zase ty lagy. Teď doufám, že to přežiju. Dobrý, jde pryč. OK. Co jsem ty hajzle? Tak, ho! A mě zajímalo, kam jsou tam ty dva buzišuci, kam jsou ten můj lan. To je skvělý, no, když tak na ně nemůžu. Tak to je sexy. To dělám jednoduše a vyběhnu ze zóny. No jako, ale... Nic proti, chlapci, ale... Takže jo, jsem zpátky, bohužel mi to crashlo. Já jsem teda mezi tím to čtyřikrát znova zkusil. Jednou mě zabil můj oblíbený lan. Lanka mě prostě jednou zabil. Když už zbýval poslední nebo dva poslední šmejdi, banditi, tak mě prostě ustřelo prdel zase. No a jinak třikrát mi to spadlo. Takže bezvadný. Ne, dvakrát mi to spadlo a jednou mi zabili tady tendy. Takže tentokrát pátý pokus se povedl a já to jdu dolutovat. Tak. Nic zajímavého. Jinak jsem si lootnul prvního, co jsem zabil, sebral jsem mu brnění, to si se mě vezmu. Zjistil jsem, že jsem absolutně levej na používání chladných zbraní, že... Tam jednou souboji jsem to vyzkoušel, neměl jsem šanci, absolutně. No jasně, zablokuj mi cestu. Pojď. Oba dva, vy maj zněte. To je pěkně ustřílo tady. Což mě těší. Tak. Pistolku vemu. Nějaký chlast. Náboje určitě. Brnko možná bych mohl... Můžu mít kolik? Postava. Můžu mít. Jo, už to vidím. 125, tak. To je OK. No, nožík nechci, zbytečný. Tak, jinak ten Desert Eagle je docela dobrý na dálku. Ten dokáže jako solidně potrápit nepřítele. Hlavně když míříte a podaří se vám hit do hlavy, tak to většinou strašně zabolí to dotyčního nepřítele. Ale jedno brnko si ještě vemu. Co tady u tohohle, s tím jsem se tady blbnul.
tady ve stenu a ten měl u sebe kopí a měl taky to kopí, mi to někde upadlo. A teď už to neuvidíte, pač on ho překryl, ale... Vlastně čtyřikrát jsem se netrefil po pátky, to kopí upadlo a dostal jsem dvě damage zpátky, což mě teda moc nepotěšilo, nožíky si vemu. Ty pak po někom vyházím. Tak, šup šup. Jinak, dostal jsem 400 expů jako obměnu za osvobození od roku, co tady byly, za každýho 200, znamená za ty dvě ženy jsem dostal takhle 400 expů. A jsem vědavý, jestli jsem dostal něco za tu tendy, a mám, protože to dostanu až při odchodu. Mě předtím to ukazovalo, že jsem dostal nějaký expy za ní a nula za vyvražení, ne, nula za ní a za vyvražení jsem dostal taky 400 tady. Nevím. Hele, oni dokonce někteří mají jméno, hele. Tady ten se jmenuje Tolia. Tolia. Hele, má s tím pěk, ani ho nestačil použít, výborně. Se mě hodí, já jsem použil jenom dva. Což mi docela vyšlo. Hele, pak ty pistole vybiju, nebo já to udělám rovnou. A zahodím je. Kde jsou tady? Tak. No. Zatím ještě váhu mám. Tak je to dobrý. Tak. Tohle jsem obíral. Jo, to jsem... No, nechci už nožíky. Tak, tady mám nějakou čůzu. Jo, hele, jaký prášky. Náboje, výbordelně. Tohle taky vybiju. Ty, já se tady napakuju hezky. Tak. No tak. Ať mi mu tady vyrabovat tohleto. Knihovnička, pozor. Co to vůbec je? Molotov koktejl, no neke, to jsem zapomněl, že tady je vůbec. No to se, to. Jej, tady bych věděl, tak jsem to je vyčarovat dřív. Tak šup, vyber ho větříku. Ale on má kovovou zbroj, neke, já ji neunesu. Nic, a co bych zahodil? Ale zahodím, já to nemůžu tady odtud vyhodit, aha. Takže to uděláme jinak. Tohle teda zahodím. Vše. Tak. Náboje si vezmu určitě, ty se budou hodit. Jaký chlast. Ty vole, to neu... Kolik to váží? Z kovových plátů. Tu chci. Jako absolutně chci. Vybít? Ne, kuš. Zahodit? Ano. Ale to škoda, tak jsou to peníze, že jo, přece jenom, ale... Hele, vybít. Taky zahodit, co, hele, 81. Už by to mohl uníst snad. No, ne, ne. Kovová zbroj se bude hodit. Když je náchylná proti... Ukaž to. A je lepší, je lepší. No není, třída zbroj 19. Laser. Plazma výbuch, norma o 30. No je lepší proti těm normálním, vezmu si. Tak, OK. No třída zbroj 19 jenom. Já už jsem zapomněl, jak to tady funguje, že kdyby někdo věděl přesně, jak to funguje, nebo spíš mi napište, co by podle vás bylo lepší, jestli ta kovovka 24, nebo ta kožená tvrzená. Zatím nechám tuhle, vypadám v tom víc sexy. A ještě lootnu tohohle blbečka. Z toho jsem možná, ne, z toho jsem to nevybral, dobrý. Já jsem totiž okradl prvního, co jsem zabil a vzal jsem si jakoby Desert Eagle, protože mě docházely náboje už do klasického sapiku. A ještě vezmu chlast. Ještě tam venku jsou ještě ty stráže, co jsem usmažil. Ne, ne, nelaguj se, ne, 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 ne. Strašně špatně se lootuje, jak se to laguje.
Vůbec to mi to představit, jaký to je špatný. O, to je náboj. A už se mi to nevejde, to se mi nelíbí, tohle náboje chci. Oh my god, ty vole, čeho se zbavit, ještě kudla. A zbavím se těhle těch. Jo, nešlo se. Ještě tak se zbavím všech zbraní na blízko, že to nebudu používat. Prodám, prodám. Vybít. Aha, já mám ještě jeden Desert Eagle. Čekat. Nabiju tohle ten. Tyhle ty už nic mít u sebe nebudou, uhni. Tak. Tady jeden leží, musím ustřelou koule. Chudák malý, no chudák to není, je to hajzl z hlediska, že jo, to si budeme povídat. Tomu se mě podařilo záhadným způsobem ustřelit, nebo spíš dát krytičák do nohy. A ono ho to povalilo, chudáka. Ale zase chudák, jaký chudák, tyhle. Šmejt to je. A bylo po všem. Tak teď se maličko prolaguju sem do té místnosti. Jako je to fakt solidní. A tam vypadá, že to je lednička nějaká. O, lednička, lednička, co pak skrýváš? Dáš si z brokovnica. Dáš si z chci. Dáš si z dynamit. Jej! To je loot, to je loot. Tak, všechno. Money, money. Ty, já jsem se napakoval teďka, ještě tak vybereme stoleček. Stoleček, náboje, no jasně. Všechno to chci, tak to je nábojů. Ne, ne, 80 nábojů, teď se nenechám, no to v žádným případě. Se skrojdu dolů, zahodím tady tu chobotinu. Pryč. Borku. Ne. Si dám do ruky. Váha 121, jak potřeba, to něco přidáš do těžkých zad, to je chlast. Tohle taky zahodím. To nic neváží, no tyjo, já nemám co zahodit už, tyjo, já mám... Pivo, to bych nemusel přežít, i když, počkej, mám nápad. Nemám nápad, skvěle, jestli to bude fungovat. Hej, ožeru. Třeba jsem jí ožral, co? Děkuji, že jsi mě zachránil, no ale proč má... Nevím, proč má jakoby červený symbol, proč má červený text, jako, takový ten nepřátelský text, že jo, ale... Zajímavý. Tak. Jo, brokovnice. A ty náboje chci, ale prostě. Tak šup. Dělej. To už neunesu. Kolik těch nábojů mám? Tak 93, jenom mám 150. A počkejte, tady to bude vybitý určitě. Ale sníží se mi váha, když to nabiju. No to jsem teda nechtěl, jo, vlastně. Šikovný větřík. Aha. Já už to vidím. Musím vybít tohle. Musím ji nabít. Co mám nižší váhu? No nemám. Nepomohlo to, nemůžu, že mám ty šutráky, na co je mám. Úplně zbytečně, ve. Co pak jsem nějaký stalker, abych to používal. To brnko váží hodně, já to vím, ale něco se mi ho zahazovat, ty ve. To jsou... No, 6 nábojů mi na hovno. To zkusím to ještě jednou. Co se mi tak potom vrátím ještě, ono... Já to vystřílím. 113.
Jo, vejde, vešlo se to výborně. Hezky. Dobrý, takže to je všecko. Já se tady uložím. Kdyby to náhodou krešlo. Tak, šup. A jdeme odjezdat. Víte co, já si ten radši zbavím, protože... nevím, no, nějak jako spíš mě překážela zatím v těch soubojích, co jsem teďka měl. A ten její damage byl takový jako... Pojď na mě z boku. Jo, pojď vypadnem odsud, tak jo. Takže se jí zbavím, já jsem si chtěl původně nechat, ano, to bude bezpečí, jinak já bych zase měl strašný nervy. Já jsem úplně chytal enrage, nebo rage spíš. V tom předchozím bylo to úplně co šílený, jo, tak. Jo, dobře, no, tak já jsem jí přivedl a ty jsi to celý úplně, jo, jsem dostal. Dostal si 0 zkušenostních bodů z záchranu Tendy, dostal si 400 bodů, dobře. Dobře, no, OK, tak aspoň těch 400, tak 0 než 400, dobře, no. A doběhnu tady k pánu velkomožnému. Here. I will be forever in your debt for your courage and bravery. Certainly. What do you wish to know? No, počkej, obchod. Tak. No, ty toho teda máš, ty vole. Tak, mluvit. Mě zajímá, co pak jsem bych měl dostal od něj. Zkusíme hodit řeč s ní. Until we meet again, my friend. Tak, ten jde, tady seš, pojď sem ty. Hi. I was afraid that you were gone and I wasn't going to get a chance to thank you for rescuing me. Oh, that was great! Action, adventure! Not to the money, no. I'm not that kind of girl, mister. Go find a Brahma or something. Ači, tak nějaký obchod bychom mohli dát, ne, když tady nechceš souložit. I was afraid that you were gone and I... Tak, obchod. Dneska to bude sakra dlouhý díl, myslím, doufám, že vás to bude bavit, no. Já něco dál, nějakou blbost. Co nějaký drogy, že bych si... Ti dáme všechen chlast. Za 40, dáme jí pilulky. Ty vole! 440, tak si vezmeme nějakou tu flašku zpátky, ať je to nějaký... 200, no to je jedno. To beru, si to je ztrátový maličko, ale... Aspoň teďka holka může pořádně sjet. Tak. S Bohem, ahoj, pápa. No a teďka nás čeká co? Se na pipíka. Nějaký automapy. Nájezdníci, archív. Či tady měl být nějaký. Najdi vodní čip. No, asi žádný úkol teďka už. Což je divný, ale to nevadí, my se vydáme do dalšího města. To bude Jungtown, doufám, že to čtu správně, jestli ne, tak se omlouvám. Mlaďte mě, co to jde. Nebo spíš pište mi, co to jde. Budu vděčný, určitě mi napište, jestli teda používat spíš teďka tohleto brnko, nebo to kožený brnění. Já si říkám, že jsem jistý. A my půjdeme do Jungtownu. Nebo jdem tam rovnou. Když už jsem tady ten dílek maličko další, tak tam zatím tam doběhneme. Já doufám, že se vám to líbilo, a že jste si užili moje rageování a určitě pěkný, a pozor, pěkný komentář, like potěší, ale že si dáme souboj a je s kámoškou. Já myslím, že to vyřeším tímto způsobem. Dobrý, no, tak jako bodák nechci. No, to je něco pěknýho? Ne, to je obyčejná alokace. A byl mi jeden, tak je to pěkný. A 110 zkušeností, hezky. Tak pokračujeme dál. To je štreka, ty vole, docela. Zase. Já to neukončím dneska. A těch už je víc, pozor.
Aby jsem dostal. Já jsem žádný způsobený poškození, výborně. Tyva, štěká se mi to. Tak já s tím nabiju, využiju toho a konec. Tak lootovat je nebudu, je to absolutně... Ačkej, nějaký okraj, tady je blíž. Tady. Lootovat je nebudu, je to absolutně zbytečný. Jejich bodáky jsou těžký a... Mě jsou k ničemu. Tak poběž! Ty vole, tam zahálí, odsaz ten můj. Pojď větříku, nebo jetříku, pojď, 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 šup, šup. No jasně, zastaví. Je, trucuje. Tada, a jsem tady. Tak, šup tam, vstup. Oh. Tak jo. Zdíká zbraní. OK. Takže musím schovat pistoli. A tímto se teda s váma doopravdy už loučím. Určitě opět ten like potěší, potěší pěkný komentář. No a uvidíme se u dalšího dílu Fallouta jedničky této skvělé gamesky. Ahoj.